Kobylská zahrádka, tak to už je v obci Kobylí velký pojem. Každoročně se zde sejde spoustu klasických i zajímavých exponátů ovoce, zeleniny či květin. Ty nejhezčí kousky různých druhů jablek, hrušek, švestek, révivinné nebo například i banán severu a spoustu dalších vyzdobily sál Sokolovny. Pořadatelem výstavy je Český zahrádkářský svaz společně s obcí Kobylí. Program se konal uvnitř i venku, kde se pro změnu vařily zelňačky. Uvnitř sále Sokolovny můžete vidět výpěstky místních zahrádkářů, které sem dodávají. Jsou tu i nějaké firmy, které nás podpořily, tež nějaké jabka a hrušky uvidíte i od ovocnářství Jansta a mečíky, které dodala firma Lukon Glec. Tady ta výstava je vlastně i nějakým způsobem hodnocená, nebo co tady vlastně místní zahrádkáři chtějí ukázat? Ne, výstava není nijak hodnocená, je to spíš taková jako přehlídka výpěstku, které se jim doma urodily. Kolik se celkem zúčastnilo zahrádkářů? Zhruba bych řekla, že tady je tak 20-25 vystavovatelů, které tu mají nějaké výpěstky. Je tady ta výstava už tradiční, že sem lidé opravdu nosí sami ty výpěstky, anebo musíte je tak trošičku i k tomu nutit? Výstava je tradiční, výpěstky se sem nosí, nosí je sem lidi sami, ale je pravda, že těch výpěstků prostě ubývá a těch pěstitelů je méně. Když se tady tak podíváme, co je tady největší zajímavostí v těch výpěstcích nebo v květinách? Tak v těch výpěstcích určitě bych řekla, že tady ta soutěž možná o tu největší dýni, která tu je. A jinak to je to doplněno těma květinami, jsou tu i výpěstky vinařů, takže jsou tu ukázky hroznů, které jsou taky zajímavé, si myslím. A hodně zajímavého se dělo i venku na čerstvém vzduchu. Přesunuli jsme se do Sokolské zahrady v Kobylí a tady to krásně voní, takže Jitko, co se tady koná venku? Tak doprovodným programem výstavy je vaření zelňaček. Dneska už bych řekla, že se to stalo tak, že zelňačky jsou hlavním programem a výstava ovoce a zeleniny je doprovodným. Je to třetí ročník a zúčastní se nám 7 týmů. Jsou to většinou místní? Úplně. Absolutně místní týmy, spíš organizace, které vyslali svoje zástupce. Takže kdo je takovým klasickým zástupcem tady ve vaření zelňaček? Tak určitě zahrádkáři. Nově máme rybářský spolek, fotbalisti taky tradiční, bobíci jsou taky tradiční tým, hasiči jsou podruhé. Máme tady takovou zajímavost One Man Show. Je to jeden kuchař, který si vaří zelňačky sám za sebe. No a pak jsou to rumíci, taky nový tým. Teďkom se vaří, všechny týmy vaří a asi o půl jedné se odeberou vzorky pro porotu, která zasedne v Sokolovni, ochutnají a vyhlásí vítěze vlastně první, druhé a třetí místo. Současně budou hodnotit návštěvníci vaření zelňaček, kteří budou dávat týmům soutěžní kartičky a z toho bude vítěz hlasu lidu. Jaké jste připravili ceny pro vítěze? Pro vítěze je připravena jako první cena od odborné poroty je kotlík, kde si můžou potom vařit a využívat na tyto soutěže. A druhá cena je velký hrnec na vaření polévky a třetí jsou nože. Hlas lidu je hodnocený cenou obce a bývá to takový dárkový koš, který předává pan starosta, ale necháme se překvapit. Ale než se odeberou první vzorky, je třeba vše řádně dokončit. A tak jsme si pár týmů obešli, abychom trochu vyzvídali. A hned první na řadě byl tým místních zahrádkářů, tedy i pořadatelů. Poprvé vařili v kotlíku, který v loňském ročníku vyhráli. V jaké fázi se teď momentálně zelňačka nachází? Takže zelňačka je teď nachystaná, budeme přidávat další hotové komponenty do toho a chtěli bychom, kdyby jsme to měli tak půl hodiny dopředu hotový, aby se to pak ještě všecko naleželo. Takže momentálně máme v kotlíku kysané zelí a houby, protože letos vaříme sváteční vánoční slovenskou kapustnicu. Takže vidíte zelí a houby. Kubo, co dneska tady vaříte a jak pomáháš tady dospělým chlapům? No, vaříme zelňačku a je nás 4 a já pomáhám tak, že tady krájím různé věci. A co třeba, co si už všechno nakrájel? Dělal jsem cibulu a ještě jsem dělal klobásek. Kuby, jaká je taková ingredience, která by mohla přesvědčit tu porotu, abyste vyhráli? No, máme tady švestku zabalenou ve slanině a potom tam dáváme ještě lásku k vaření. Bobíci se jmenujeme, protože
Našemu tátovi se říká Bob. Takže Bob a Bobíci. Ano, proto jsme Bobíci, protože on je Bob a i tchán je Bob, takže my jsme Bobíci. Co speciálního jste dneska připravili, abyste přesvědčili porotu a návštěvníky? Klasickou zelňačku. Klasická zelňačka má vždycky z kysaného zelí, nikdy ne z čerstvého zelí. A tak, jak nás to naučila moje maminka, která je profesionální kuchařka, říká, nikdy v životě tam nedávej čerstvý zelí. Jako prostě vždycky musí být buď kysaný nebo sterilizovaný. A hle, dneska jsem 28 let, přesně 28 let vdaná. Jo, takže si myslím, že můj chlap si mě vzal kvůli tomu vaření. A už se schází porota, ve které jsme se nějakou shodou všech náhod octli i my. No pane jo, to tedy není žádný lehký úkol ohodnotit 7 výborných zelňaček a ještě z toho vybrat ty 3 nejlepší. Ale nakonec porota vybrala tým Bobíků a my moc gratulujeme k výročí a také k vítězství. No a co návštěvníci, jak byli spokojeni? Já jsem z Vrbice a jezdím tradičně. Co vás sem každoročně přiláká na tuto akci? Zelňačka. Ochutnávání zelňaček a potkávání se s kamarádama. Jak se letos zelňačky podařily? Tak zatím nevím, zatím mám druhý vzorek, takže uvidíme, no a zatím dobrý. Kluci, máte rádi zelňačku? Jo, mám. Co máš na zelňačce nejradši? To hodně, jestli to je, jak to je jemný. Tak můžu zeptat i tebe, máš rád zelňačky? Ano. Která ti nejvíc chutná, nebo kolik vzorků už si ochutná? Zatím 2 a zatím ta druhá. A budeš určitě potom i hlasovat? Jo. Tak a my se ptáme ještě rodičů, jestli jezdí často na tuto akci, nebo jestli jsou pravidelnými návštěvníky. Letos jsme tu podruhý, minulý rok jsme byli, ale letos podruhý teda. Co vás nejvíc na tuto akci táhne? No, asi možná i ta společnost lidí a jak je to tady prostě pěkný a že se tady lidi snaží dělat pořád něco dobrýho. To, co lidi táhne. Asi tak, no. Co si to nesete? Polévku, ale nevím od koho. Máte rád zelňačky? Mám. Ale pár... Co vám nejvíc chutná na té zelňačce? Zelí. Samozřejmě ta klobása a šťáva všechno dohromady. Jaké zelňačky upřednostňujete? Jaké? Já takové ty hodně spíš s klobáskem a masové, no jakože hodně. Bych to řekl, no smetana je také hustější, no. Když tam, jak se říká, stojí žička, no. Jako... Máte již nějakého favorita? Určitě, zatím fotbalisti. Já musím říct, že zatím tým mě překvapili velice dobré, fakt vynikající. Co se vám tam nejvíc líbilo, nebo co vás zaujalo na této zelňačce od fotbalistů? No ta švestka, to bylo vynikající, dobré. A jako chuťově, ona je taková hodně pestrá, takže jako zatím nejlepší, fakt nejlepší tím byla ta, no, takže jako super, no. Diváckou soutěž nakonec nevyhráli fotbalisti, ale tým rybářů, který nazbíral nejvíce diváckých hlasů. Nejdůležitější však bylo, že počasí i nálada byla dokonalá, jak už jsme tak na akcích obce Kobylí zvyklí. Tak milí pořadatelé, spoustu zdaru a chuti do dalšího ročníku.